Tak tohle je Agok, Jižní Súdán. Speciální administrativní oblast. Přijíždíme na základnu a do nemocnice Lékařů bez hranic. Nad nemocnicí a základnou je vysoká vodárenská věž. Zásobuje pitnou vodou 200lůžkovou nemocnici. Jako z nejvyššího bodu v místě je z ní vidět široko daleko do jihosudánské pouště. Na operačním sále v Agoku chirurgové denně provádí v průměru 10 operací. Některé z nich jsou život zachraňující zákroky. Právě se díváte na závěr operace prasklého slepého střeva s celkovým zánětem pobřišnice. Bez té operace by tahle holčička nepřežila. Každý den práci na chirurgickém oddělení začínáme setkáním nad všemi našimi pacienty. Noční směna předává informace směně denní. Ranní hlášení probíhá v místnosti, kterou přes den používáme jako pooperační pokoj. Humor je lékem i v těchto těžkých podmínkách. A tak s kolegyní Anitou jdeme příkladem. V chirurgickém stanu může být najednou až 20 pacientů. Během ranní vizity nad nimi spolu se svými místními kolegy diskutujeme. Jeden ze stanů bývá určen pro ženy a také naše nejmenší pacienty, děti. Každé lůžko obývá jeden pacient se svými příbuznými. Každého je nutné ráno prohlédnout, zapsat pozorování a určit denní plán. Představte si, že ve stanech dosahuje teplota někdy až 45 stupňů Celsia. Takhle vypadá vizita u jednoho pacienta. Sejde se kolem něho několik lidí z týmu. Lékaři formulují své závěry a doporučení. Sestry je poctivě zapisují a během dne provádějí. 1, 2, 5, 40. 40, to je počet našich chirurgických pacientů. Největší je v nemocnici Lékařů bez hranic v Agoku společné 160lůžkové oddělení interních a tropických nemocí. Pacienti sem přicházejí poté, co byli přijati na oddělení akutního příjmu. V jednom z baráků je až 40 pacientů najednou. Přestože soukromí pacientů není ideální, sestry na oddělení mají díky tomuto o všech pacientech dokonalý přehled. A jdeme dál. Toto je jednotka se zvýšeným dohledem. 10 lůžek je pod neustálou kontrolou většinou minimálně 2 sester a lékaře. Léčí se zde malárie, zápal plic, těžké průjmy, dehydratace, podvýživa dospělých, tetanus. Mnoho z pacientů jsou bohužel děti. Co to tady píská? To jsou dětské hračky, kterými se snažíme zpříjemnit pobyt našim nejmenším. Jsme na oddělení pro podvyživené děti. Zase je tu hned několik desítek lůžek, včetně přípravy speciálního mléka a další výživy. Emergency, neboli akutní příjem či pohotovost. To je vstupní brána do nemocnice, kde probíhá první diagnostika pacientů a následují leckdy první život zachraňující úkony. Jsou tu 4 lůžka a dnes je víkend a taky trochu volno. Jindy tudy ale projde více než 150 lidí za den. Nebudeme kolegy rušit, vysílačka zrovna volá. Dá se, že budou mít další příjem. Porodnice. To je další velký nemocniční komplex, ve kterém je bohužel neskutečné vedro. Budoucí maminka se tady pohybuje po ose. Přípravy před porodem, kde je hned několik lůžek. Když je pak potřeba, pokračuje na vlastní porodní sál. Ten je tam vzadu. Po porodu stráví několik dní na oddělení 6 nedělí, které má asi taky kolem 20 lůžek. Pokud dítě potřebuje medicínskou péči, máme tu i oddělení pro novorozence.